No jo, blikáš. A Peťánku, ty máš lišku, viď? Jdeme jít tady. No a teďka pojedem kam? Do IKEA. Do IKEA ne, ale pojedem zpět do zahradnictví, na vánoční věci a na všechny možné sněžítka a vánoční stromečky a tak. Jak ty to sněžítko? No tak něco si můžeš vybrat, tak jdeme, pojď. Já se taky něco vybrám. Jasně, tak pojď, tak můžeme. Ahoj, vítám vás u nového vlogu. Dneska je úterý, státní svátek, 17. listopadu. No a na nás teprve dneska padla trošičku taková vánoční nálada. A protože všechno je zavřený, nemáme se kam vydat, tak jsem si říkala, že alespoň kluky vezmu do zahradního centra v Horních Počernicích, kde mají úplně nádherný vánoční věci a už tam taková ta vánoční atmosféra opravdu je. Takže kluci už jsou v autě, no a Jirka tamhle na mě čeká, než výjdu. Roušky nasadíme, už jsme tady. Nový brouci. Brouci, jo. Tady je takových krásných věcí a mně se hrozně moc líbí tady ten adventní věnec. A říkala jsem si, že si ho vyrobím. Takovou inspiraci jsem tady načerpala. Co se mi ještě líbí, tak je tady ten stromeček, že je takhle jednoduchý a minimalistický, tak ten si asi vezmu. Takovejhle. A to si pověsíš na stromeček. Mm-hmm. Je krásný. Takhle. Mm-hmm. Dobře. A Peťo, co jsi vybral ty? Já musím vybrat něco. Já si nemůžu vybrat. Vyvolám. Jiřík už to má jasný. Ten bude mít cupcake a Nelinka bude mít... To je muffin, ty. To není muffin, to je cupcake. Muffin by tam neměl ten krém nahoře. Nebo... I think Nelly should have this one. Myslíš? A my jsme Nelly se vzali ten lízátko. No a já už jsem si tady vybrala hrneček, takovýhle krásný. Tady ještě nějaký změny. Ale chtěla jsem vám ukázat tady tu Fiskars kolekci. Jsem vůbec nevěděla, že Fiskars mají i věci takhle na vaření a vypadá to teda fakt dobře. To se můžeš i koupit. Co to je? Jingle bells, sněžíka. Tady takovýhle auto, který teda bliká. A teď už se lidí tady to malý. Takovýhle. To je veselý. Sněžej? Jo, sněžej. Já? Jo. To máte radost, to máte na Vánoce? To vždycky, když přijde nějaká návštěva, tak jim to ukážete, jaký máte sněžítko. A svítí, bliká? Jo, bliká. Už máme nakoupeno a ještě jdeme do Lidlu udělat rodinný nákup. Roušky. Dorazili jsme domů a já vám ukážu, co jsme teda pořídili v tom zahradním centru. Jiřík už vám to ukazuje. Jiřík si vybral takovýhle cupcake na stromeček. Ano, a Peťa taky. A jo, už se tady kácí stromeček. Ten ještě musíme srovnat. Tomu jsem zase neodolala já. Mně přijde úplně nádherný. A nebudu ho nějak zdobit, prostě bude takhle. Ne, to si pak dáš na ten, na vánoční stromeček, jo? No a pak jsem koupila teda tady ty svíčky, přijdou mi úplně nádherný a vlastně v adventním věnci budou tyhle svíčky, pak takhle tyhle dekorace, ty samozřejmě trošku roztrhnu, aby to bylo jemnější, pak tam budou takovýhle do stříbrna
No, a Nelinka má takovýhle lízátko, taky na stromeček. A ještě paní nám dala tohle. No jasný. A pak jsem koupila andělský zvonění, protože žádný nemáme. No a já jsem ještě neodolala adventní sadě, adventnímu čaji. Já jsem velký milovník čajů totiž a kluci budou mít svůj adventní kalendář a já budu mít adventní sadu čajů, Jiříku. Aha. Budeš mi ho vařit s tátou každý den? Já taky. Taky? Tak super. No a ještě tady jeden čaj takovejhle, vánoční. No a co jsem ještě neodolala, takový ten nádherný vánoční hrneček. Ten mi přijde úplně dokonalej, no. A je veliký, taková ideální velikost pro mě. A pak jsme nikdy neměli vánoční purpuru, Jiříku. To se dá nějak na pánvičku, aby to hezky vonilo. Máš ještě jeden vánoční, ne? Aha. Takový ten... Jo, mám ještě jeden hrneček, už mám vánoční z loňska, viď? A tady jsou pak na svíčky, na adventní věnec. No a kluci, hlavně, co jste si vybrali, auta? Já, autička, Ježíte? Já ti něco ukážu. No jo. Já to dám dolů, potom to dám nahoru, teď to zapnu. No jo, vlastně žítko, krásný. A vidíš, jak to svítí. Takový vlastně žítko, krásný. A Peťa má se sobíkem, viď? No, můžeš se podívat do ty tmy. Aha. A Jiřík má s tím se sněhulíkem. Já tady akorát vařím oběd. Dneska teda budeme mít pouze polívku, ale ta polívka je poměrně hodně sytá. A Jirka mezi tím mění kola u auta, aby jsme měli zimní gumy. No a kluci si chvíli hráli s kamarádem venku, ale teďka už zase řeší vánoční věci a zdobí tady ten nový stromeček. Je ozdobený. Je ozdobený. Jsou tam mafiny. Jo, jsou tam mafiny, no teda. To je super, ještě to je tady další. Jsme ho ozdobili. To vypadá dobře. No jo, to nevím, jak se těch Vánoc dočkáme, ale kluci. No. Už jsou Vánoce. No nejsou, ještě budeme muset vydržet. Na ten Ježíšek. No musíme ještě počkat na Ježíška. Až jsme ho hodně ozdobili. Ano, stromeček už máme ozdobili. Co tam můžem dát, víš? Tak už máme asi přezuto. Máme zimní kola. A ty to tady ještě přerovnáváš? No, nevím, co mě rovná. A v pohodě kola výměna? Jo. A tohle jsou letní teda, jo? Jsou letní. No, vařím nový vánoční čaj. Tak. A jdu si dát obídek. No, Jelinka ještě má zákusek. Respektive banán dostala na patlání. A je to teda zatěžkávací zkouška jak pro stoličku, tak pro brindák. Neli, jaký je banán? Máš toho radost. Jo. No, má to špinavý, viď? To nevadí, ona to musí všechno vyzkoušet a rozmačkat, víš? To miminka musí takhle udělat. Kouknem, co dělají kluci. Co? Aha. Co tady děláte? Já tady stavím mega dobrý věci. Fakt? Takhle pro tohohle. Aha. Lítací to bude. Lítací dům. Aha, lítací dům, jo. A Peťa, co já tady? Taky dom, lítací dům. Taky lítací dům. Tak ale Peťa ho má menší. To je hezký, že si tady tenhle hrajete. No kdo to jde za náma? Kdo to jde za náma? Ahoj Nelinko. Když si s náma hrát s autákama. Neli. No teda. Pojď. No pojď. S čím si budeš hrát, Neli? Čím? Autíčkem. Princezna? No teda, my už ti tam nemůžeme nechávat, aby si z toho nevypadla vy. Nelinko? No ukáž. No výborně, šikovná jseš. No jo.
No jo. S klukama jdeme dělat akorát perníčky. Tady už vážíme tmavý cukr, přidáme tam med a necháme to rozpustit. A recept máme tady, ten z kuchařky osvědčený. A protože se mi líbí, že těsto je trošičku zdravější, že se tam dává i kokos a různý zdravější mouky, mami, jako celozrnná pšeničná a žitná mouka. Mami, můžu ti něco říct? Můžeš. Že můžeme udělat i krám, já tam něco, já to ozdobím takhle. Mami. Cože chceš udělat? Krám. Krám? Krám. Může... Chaloupku můžeme udělat. Jo, chaloupku. Jo, tak uděláme chaloupku. Jo. Tak mami, jo, to tady mami, někdy je taky. Mami, můžeme chaloupa. No můžeme, nějaký nějaká chaloupka. Tady je domeček nějaký. Tady už chystáme takovouhle směs. Je to cukr, med a všechno koření, včetně zázvoru a hřebičku a skořice. A med máme tady, ten je úplně neskutečně dobrý teda. Tak a kluci už se těší, až budou válet. A Nelinko, si chvíli s tátou. Co tady děláte? Nelinko, co tady děláte? Co tady děláte? Hrajte si s kostičkou, jo. A ty už jsi na spinkání, máš unavený očička, ne? Teď. Máš? Dobře, tak já ho tam dám, jo? Já taky. Tak, jo. Tak, a já ho tam zase dám, jo? Já. Můžeš? Čekej. Se bojím. Jaj. No, můžeš, ani hodně. Můžeš to otevřít, jakoby. No, výborně. Dobrý, viď? Super. Mm-hmm. No, a ještě to já vždycky vytřu palce. Už je takhle skaramelizovaný a rozpuštěný med a cukr s kořením. Chuťově je to úplně výborný, ale je to brutálně horký. Takže to vůbec ke kluku nedávám. A zaleju si to tady přímo do toho a dám to udělat do robotu. Tady máme hotový těsto na perníčky. Je teplý. Ano, je teplý, tam je totiž teplý ten karamel. Je, no a kluci chtějí vyrábět tady tu chaloupku, tak jsme se domluvili, že těsto necháme přes noc pracovat, vychladnout. No a zítra budeme dělat chaloupku. Už se chystají na spaní a chtěli, abych jim vytáhla tady tu vánoční knížku. Zatím máme teda jenom tady tu jednu, co se děje o Vánocích, ale je to tahle ta prohlížecí a moc nás to baví si o tom povídat. A Jiřík rovno o to chtěl i vánoční oblečení, trička. Co se děje o Vánocích? Tak, tady je vánoční stromeček, takový jsme dneska viděli, viď? No. A tady ten zasněžený jsme dneska koupili, viď? No. Ale malinký. Malinký. A co jsme ještě pořídili? Schválně, jestli něco najdeme. Tady jsou adventní trhy. Na ty já bych se tak moc těšila, ale letos asi nebudou to vypadat. Já už se s vámi jdu rozloučit, mě akorát teďka už čeká jenom tady pouklízet. To samé v kuchyni mi zůstalo spoustu věcí. Tady je nějaká krabice a tak. A jinak jde makat. Mějte se hezky a ahoj.